Hello team. Jelikož v poslední době jsem propadnul CSku, tak vítejte na mém novém kanále. Já bych to jak nezdržoval. Do videa jsem si pozval Natku a Trabla. Dobré odpoledne. Good evening. A vrhneme se přímo na to. Hello team, I go B. Ty si kusl co se Trabla. Ale to je Ačko. Je to long. Long, jo. Já jsem levej. Já stejně zednu. 3, 2. Nemám dvě boji. Jak se to jmenovalo? Ten house s těma youtuberama a influencerama, co to je? Likehouse. Tak teď konc to přejmenovali. A je to Star House, kámo. Jo, a ono to jakoby není úplně vodní, no, ono to je úplně... Je to furt úplně ta samá píčovina, ten samý shit. Hned jsem dostal hlavou do prčí. Jako pase. Ne. Jdeme na to. Já nevím, proč to je long. Tak já to zkusím. Mám. Ty krásu, kousek. Hej! Aha, mám tam ještě jeden, já myslel, že jsou down. Jo, já myslím, že jeden, jako. Nice. Myslím, že možná půjde i přes ten short. Si myslím já, osobně. Říkám. Nice. Oni mají vypad do prčic. Ty se rozehráváš od 2 hodin, jako? Jo. Myslím, že tam byla asi hodinová pauza, jo. Pani jsem měla třeba 3 flashe na longu. Já takový flashe. Ty vole, možná. Čekám. Mám bombu. Ok, mid AWP. Okay guys, don't peek. Já jsem takový nepík. 3, 2, 1, boom. Kolik jsem mu dal? 59 ve 2, ok. Chcete někdo kalach? Můžeš. Děkuji. Okay. A tak ty. Ty vole. Bomba tam. Bomba klad. Tak já jsem. Se flashou. Ne. No. Prvo. Stay B. Purple. Last apps, AWP. Tunnel, sorry. Máš smoke? Ty spawn. Můžu to využít. Dobrý. Ty spawn. Který prase? Ty vole, a to ještě nebyl ten největší. To byl říhanec, ty vole. Si honíte péra! No, já jdu jako na long. Jo, já nemám funkční kolečko, takže se mi trochu blbě přepínají granáty, ale OK. To může být tady teoreticky. Dobrý. Už nechci poukat skill. No, tak to bude. On má AVO. Dobodory AVO. Bude ti procházet. No, prčit. Propušuju Bčko. Middle. Ne? Nevím, jako bylo. Ty vole, teď mi ukázal! Jo, on je napravo, lev.
napravo. Mě prosím na random. On může hrát? Nemůže. Nice, man. Tak. No jasně, jedu sama na ten long a už tady mám flashe, no, tak to je super. Hele, Bčko vypadá zatím clear. Zatím. Jo. Je. Fialový je mrtvej. Strašně bojím, že tady budou. Žlutýho možná zabijou do zádu. Vypo na longu. Jo. Počkej, já si půjdu takhle sem. Ty krásu, ne! Já se nejsem chtěl zareagovat. Děláš fakt Kolik jsi mi dal? kámo, prej 32 a 71. Ježiš. Jaký kudák, když je skoro milion. B flash? Fuck! B. Ten taky nemá Nestíhá to. dech, no. Run! Non time. Já nevím, proč tam nikdo nebyl jako se mnou. Já nevím, co dělal ten fialovej. Oh! To bude Bčko. Myslíš si, že to bude nás určitě si myslím. Bčko nebo short? Měli kalách. A jako Tak to je perfektní. Jo, já od někud dostala vypamela vodku. Jo, z té spawnu, od tamtud. Aha, to je pěkné. No. Mám ho. Ježiš, trable, ty vole. Přímo na hlavu tě má namířeno. Já jsem měl taky právě. Let's go, ej. Tak koukejte, jak dostanu hned hlavu. Já zabudu si těho víc než ty. Tady. Ok, mám ho. Au. Go plant. Green, where are you? Let's go plant. Je. Počkej, beru si to, USPčko. Jsou tam dva, tak bacha. Jo. A jeden by tam ještě měl být. Já jsem uskočil na držku. Nice. Vy si jděte po svém a já jdu bránit bránu. Let's go. Jo, ale... Oh, sorry guys. Já nevím odkud. Nice, let's go plant. No, to ladno. Go plant, go plant. Mám ho. Nice. Kamo, kdo mě střílel? Holgy, ty kurvo. Teď jsi byl schovaný. To byl Mirage. Jo. Window. Shot and double door. A double door? Maybe. No, dobře, pít teda, už nemá moc. Momentální chvíli bych asi... říkám double doory. Nice. Fajn, kupte si granát. Jo, granát. Pak jako granát si kupte. Pojďte stranou a... Vidíš pojďte se. A teď to zkuste. Zkus to. A vidíš, a teď počkej 5 sekund a bouchej ti to v ruce. Právě to má být 15 vteřin.
No ale fakt, ono to bucha. Tak se škrtém. Nemáš to odjištěný trable. Vyloženě to má ten cápek odjištěný. Hej kámo, čum, ty držíš jenom levý, tak máš ten nejvyšší. Když držíš obě dvě, tak máš střední a když držíš ten levej, tak máš nejnižší. Jako Mě hrozně baví, jak se vás mohl dostat. Že se vás tak dlouho zdržel. Ne, ty jsi zdržel pouze sám sebe. Ty ani nevíš, co jsi udělal. Ty vyloženě si začal... Běž rašovat, rašujte, plantujte, běž plantovat. Ty máš bombu, hej, co děláš? Do prsí! Tak. Hitnu 2 lidi a mám ban, kámo. Kámo, jestli tam někdo bude, jsem piči. Zatíry. Teď nebo někdy. A běž rychle plantovat. Ty vole, prdě! Takový kousek! Třeba. Hej, ale on mě strděl, on to může von. Já kdybych začal plantit, tak já jsem mrtvej. Nechoď ke mně tak blízko. S tím nožem, ne. Ne. Neblokuj mě, ne! Ty vole! To můžeš ty. Já jsem se dokopl s... Kámo, on umé, hej, já jsem let's go. Go, you have bomb! Give me bomb! Má tam hlavu. Počkej, já se počkám tady takhle na něj. Mám ho. Vlastně nevím, kde je. Nice. Normálně jsem přežil kolo, nevěřím. Já, na ten mid já nevím, no. Okay. I na ten mid se vyser. No, asi to je nejlepší, Hej, moment, my hrajem a musíme jít hned nic. Okay. Co? Tunnel. A Trouble má ten svůj negev. Hej kámo, prostě... Pojď. Nechci být teď prostý. Hele, hodím vám bombu, zkusím zase skauta štěstí. Ty vole, to docela ale dobře zní, skauta štěstí. Jeden. Ani jsem mnoho netrefil. Tak doufám, že jsem aspoň jednou hitnul. Jsi takový... Co? On je tam? Info? A dostanu headu ze zádu! Sice to nemáme spawn, ale myslím, že to bude nejlepší. Já si myslím, že to zvládneme určitě. K tomu mi tady houkaj. Běž, go, Mě tam nechci jít. Jako máte hned vedle sebe. Nice, let's go plant. Ale... Tak... Ale go plant? Green? Plant? Where are you planting? To je jak zase. Ježiši, s čím to zase hraje? Kamo, Ne, on má vypa. já normálně mířím přímo na hlavu tomu cápkovi, dám mu 3 hlavy, nechcípne. Cápek ho obkresluje a pak ho zabije. Já to nechápu, normálně to je další anti-Peachus. Normálně fakt. Já nechci mít to.
Já se toho bojím. Já se toho musím. Ne, oni se tady všichni flashty, já taky jako. To je tápko. No, proč mi třeba... Ale proč bych to měla chodit dát, když mám bombu? Ne, já se nebudu obětovat. Go. No, to nebylo smutné, to bylo. Side. Johohoho! To jsem mi řekl trošku pozdě, no, když už všechno. Já byla jsem po smrtném životě. Já on je tady. Jumping. Yeah. OK. Já vůbec nevím, co jsem to dal za kill, ale... Au. Nevím, co mám dělat, tady... Zkusím smouknout. Nějak. Počkej. Mám pocit, mám B, maybe. Okay, nice. Tak prostě nechoď B! Vystřelil trošku později, no. Trošku. Ok, já si kašlu na vypo, musí Eminu. A jdem. To jsem teď měla, když jsem... Nice. Už by to vyhráli. Jo? Jo. Ale to jsme měli prohrát. To není ve scénáři, vole.